Všichni víme, že farmáři pro nás pěstují jídlo. Ti, kteří hospodaří udržitelně, ovšem dělají mnohem víc. Seznamte se s Marií, je strážkyní půdy. Dusík z chemických hnojiv prosakuje půdou do spodních vod a znečišťuje řeky, jezera a oceány. Zabíjí ryby a další vodní organismy. Marie hnojí kompostem, aby v půdě nebylo dusíku příliš. Chrání tak vodní zdroje naší planety, aby ve vodě mohly žít ryby a abychom ji mohli pít. Díky všem těmto superhrdinům, kteří hospodaří udržitelně, máme stoly plné dobrého jídla. Divoce žijící živočichové jsou v bezpečí a naše planeta se nemusí obávat o své zdraví. Važme si jich. Jsou to naši hrdinové, farmáři, kteří hospodaří udržitelně. Přírodě neškodí, ale prospívají.